Tak dobrý den. S tak velkým auditoriem na dálku mluvím poprvé. V tom případě vás poprosím o jistou shovívavost, pokud se někdy nějak zakoktám, pokud mi bude chybět ten kontakt, na který jsem zvyklý s lidmi a tak dále. Mým úkolem bylo, nebo mým slíbil jsem, že pohovořím o dezinformacích. Dezinformace jsou prakticky mým, jako novináře, mým denním chlebem, jako investigativní novinář, kde samozřejmě prohrabávám spoustou informací, manipulativních příspěvků, spoustou dezinformací, spoustou naprostých lží a musím v nich najít nějaký řád, nějaká fakta, nějakou pravdu, tak, abych dokázal ty informace interpretovat. Já si myslím, že dezinformace jsou v Česku tak trošku přeceňovány a zároveň podceňovány. My totiž vlastně ani nevíme pořádně, co jsou to dezinformace. Neexistuje vůbec žádná právní definice tohodle pojmu. Když se dívám na různé příspěvky právníků v odborném tisku, tak ani oni si tady s tímhle pojmem neví pořádně rady. Z tohohle plyne, že dezinformace je trošku tak jakoby visí ve vzduchu a záleží především na našem přístupu, na našem zaujatosti, na naší vstřícnosti vůči těm manipulativním, vůči těm lživým příspěvkům, jak je dokážeme přijmout, jak se s nimi dokážeme zhodnotit. Ta naše vnitřní zaujatost a ta naše chuť skutečně přes tu zaujatost jít za smyslem té informace je naprosto základní pro všechny, ať jsme profesionálové či amatéři, abychom se v informacích vyznali či nevyznali. Informace je většinou vnímána jako objektivně nepravdivá nebo zavádějící informace, a teď to druhé je důležité, která je šířena záměrně a s cílem klamat příjemce. Tyhle informace, dezinformace se používají, to všichni víte, strašně dlouho, jsou součástí válek, jsou součástí diplomacie, jsou součástí politiky, jsou součástí reklamy a jsou součástí i třeba organizovaného zločinu. My se v tom úplně vyznat nemusíme. Já se vrátím jenom k tomu, co je podstatné a zase. To je ta naše zaujatost, naše vlastní schémata, ke kterým přistupujeme k informacím. My často přijímáme informace, které nejsou pravdivé, nebo které jsou manipulativní, nebo které jsou jen z půlky pravdivé, prostě proto, že se nám nějakým způsobem líbí, že vyhovují našemu pojetí světa, že vyhovují schématům, kterým my ten svět vidíme. My jdeme té dezinformaci vstříc. My se necháváme tou dezinformaci vtáhnout. Místo toho, abychom pominuli, pokud je o informaci, svoji zaujatost a s tou informací, která může být pro náš život důležitá, abychom s ní nějakým způsobem pracovali. My často ani nevíme, jakým způsobem s tou informací či dezinformací či manipulativním příspěvkem, jakým způsobem pracovat. Mě se často na těch debatách posluchači ptají, na mnoha debatách, a je téměř jedno, jestli jsou to studenti střední školy nebo seniori nebo profesionálové. Všichni se mě ptají, ale pane Spurný, jak my máme tu pravdu najít? Jak se my máme tady v tomhle světě vlastně orientovat? Co máme číst? Jaké média máme číst? Co máme poslouchat? Koho máme poslouchat? A já pro nikoho z nich tady v tomhle směru nemám jiné doporučení, než že dostat se k podstatě informace, zjistit její pravdivost, zjistit její relevanci, je obrovská dřina a je to práce, kterou si musíme dát my sami s tím, abychom zjistili, co vlastně je nám předkládáno. A znovu, nejde jenom o politiku. Nejde jenom, když nás lákají politici, abychom jim hodili hlas. Nejde jenom o tu reklamu, kdy často je ta reklama zavádějící, ono už je regulována, ale přece jenom využívá
naši chuť něčemu věřit, že nám něco pomůže, že nám někdo nabízí něco, co nám pomůže vyznat se v tom životě, co zlepší kvalitu našich životů a tak dál. A tohle je jedna ze základních věcí, se kterýma ta dezinformace pracuje. Já znovu jako novinář se s tím setkávám prakticky denodenně. Moje práce jsou informace a já se musím neustále probírat tím, jestli, nakolik je ta informace důležitá, nakolik je relevantní, nakolik je pravdivá, anebo jestli mě chce někdo obelhat. Já mám takový první tři základní přístupy, pokud se na tu informaci dívám. První, a ten prostě znáte, ten je jasný. V okamžiku, kdy dostanete jakoukoliv informaci, a mailem nebo na sociálních sítích, nebo veřejně, tváří v tvář, v médiích, tak je vždycky dobré se podívat na zdroj. To je naprosto základní. Pokud je ten zdroj anonymní, tak je jasné, že on vám vysílá, že nechce za tu informaci nést odpovědnost, protože je anonymní, protože se k ní nehlásí. Vy nemáte s kým debatovat. Vy v případě, že ta dezinformace se týká vás a je to nějaký útok na vás, nějaká pomluva, vy se nemáte před kým bránit. To znamená, většina anonymních zpráv, netvrdím, že je lživá nebo manipulativní, ale většina z nich je součástí tady téhle dezinformační sítě. Anonymita je naprosto jasně propojená tady s touhle, řekněme, dezinformační scénou. Já to slovo nemám úplně rád, ale může tak být. Druhá záležitost je, pokud to není ta informace, pokud není anonymní, tak je vždycky dobré se dívat na to, kdo vám ji dává, jakou má pověst, kdo to je, nakolik je důvěryhodný, jaká je jeho historie, jaká je historie média nebo serveru, ve který vám ho nabízí. Pokud zase narazíte na webové stránky, kde nezjistíte, kdo je provozuje, kdo to vydává, pokud tam zjistíte, že většina těch článků, či příspěvků, či audiopříspěvků je zase anonymní nebo pod přezdívkama, tak je to nedůvěryhodné. Já jenom tady v tomhle, jako čemu věřit nebo nevěřit, já se si tak vzpomněl, když jsem přemýšlel, co budu říkat, na bývalého prezidenta Miloše Zemana. Já si o něm můžu myslet cokoliv, a nechci ho hodnotit. Ale nikdy v životě bych nevěřil informaci, kterou mě dává. Nikoliv proto, že mám vůči němu nějakou sympatii nebo nesympatii, ale prostě proto, že v posledních 22 letech byl zhruba 6krát nebo 7krát odsouzen soudy, nebo soudy rozhodly, že informace, které zveřejnil, jsou nepravdivé nebo zavádějící. A tahle opakující se záležitost mě varuje. A on to nemusí být prezident, on to může být kdokoliv. Někdy stačí 2-3 minuty klikání na internetu, abyste tohle našli. Vzpomínám si, když začala válka na Ukrajině, tak řada mých vrstevníků, já už mě se blíží věk 70, tak řada mých vrstevníků vlastně se ze začátku úplně neorientovala v nabídkách jejich sociálních sítí. Zejména dva mý kamarádi byli takový urputní a pořádně posílali nějaké fotky, abych je identifikoval, jestli jsou pravdivý, jestli je pravda, že Ukrajinci zaútočili letadly na tohle ruské město a jestli to, co tam hoří, je skutečně tady tohle ruské město. A protože samozřejmě, já jsem to nevěděl v ten okamžik, jenom jsem vycházel z nějaké logiky, ale zase stačilo mě 2-3 minuty klikat, abych tuhle informaci našel, abych se na tu fotku podíval, abych se podíval na organizace, které se uváděním dezinformací na prvou míru zabývají, abych zjistil, že drtivá většina těch fotek, že je podvržená. A tak jsem také těm dvěma přátelům odpovídal. Asi po týdnu jsem opravdu, už mě to přestalo bavit, už jsem na to ani neměl čas, tak jsem oběma jak si vysvětlil návod, jak oni sami si to můžou ověřovat. Jeden z nich se skutečně toho návodu držel a druhý se ještě nějaký čas mě pořád posílal nějaké fotky a texty ke kontrole, jestli jsou pravdivé nebo nejsou. A já jsem přestal odpovídat, tak se odmlčel. Po roce a půl ten, který se začal zabývat, on to bude znít tak trošku jako skoro neuvěřitelně, a ten, který se začal zabývat
ale opravdu jako tím, že si vyhledával ty informace, jestli jsou pravdivé, jestli někdy odpovídají nebo neodpovídají, tak je to člověk, který se dokáže dívat na ruskou agresi nebo na konflikt nebo na válku nějak s nadhledem. Ten druhý člověk, který mi pořád posílal a nebyl ochotný sám se tím zabývat, pořád čeká, že mu to někdo vysvětlí, kde je ta pravda, tak se stal součástí vlastně konspirativní, dá se říct, pro ruské scény a na těch sociálních sítích šíří příspěvky, které jsou skutečně velmi, velmi zavádějící. Takže to je opravdu velká dřina. My sami vidíme svět nějakým způsobem, už jsem to říkal na začátku, máme nějaké preference, někomu fandíme, chceme, aby svět tak nějak vypadal. V okamžiku, kdy narazíme na nějakou zprávu nebo informaci, která tomuhle světu konvenuje, tak máme tendenci téhle zprávě věřit. Já si vzpomínám, dneska je to mluvčí ministerstva obrany, Jirka Táborský vydal knihu, která se jmenuje, tuším, V síti dezinformací. A ta kniha začíná, a protože to je kamarád, já si mu věřil, často jsme se scházeli. A ta kniha začíná prostě nějakým způsobem, já jsem to četl a vůbec mě nedošlo, že na mě nastražil pást, že v té první kapitole je dezinformace, historická dezinformace. Já jsem ji spolkl, já jsem ji přijal, protože mi ji předával někdo, komu jsem důvěřoval. O něm jsem věděl, že nemá důvod někam zavádět, že nemá důvod nějak záměrně dělat. A on prozradil na konci té první kapitoly, že tam byla tato lež. A když jsem s ním mluvil potom později, tak říkal, že na to skočilo opravdu hodně lidí. To znamená, že i my profesionálové máme tendence věřit, řekněme, nepravdám nebo neúplným pravdám od lidí a zdrojů, kterým nějakým způsobem důvěřujeme nebo kteří jsou nám nějakým způsobem sympatický. Já jako novinář, to je moje práce, já se o to musím oprostit a proto mi to pomáhá hodně i v soukromém životě. Tady tenhle nadhled, tenhle odstup. Já samozřejmě jako novinář, když jsem tuhle práci začal dělat, tak se říkalo, a byla taková poučka, ona by měla platit vlastně do dneška, že každou zprávu si musím ověřit ze tří nezávislých zdrojů. Ono tři nezávislé zdroje je vlastně dneska strašně moc a často to není možný. Ale opravdu my si můžeme každou zprávu, která je důležitá pro náš život. My se nemusíme zabývat tím, co není důležité pro mě. Ale přijde mi jakákoliv zpráva, přijde mi nabídka od nějaké firmy, přijde mi cokoliv. A pokud je to důležité pro můj komfort, pro mé finance, tak je dobré se podívat, nakolik ta zpráva mě někam vede, mě někam manipuluje, nebo nakolik mě skutečně nabízí nějakou hodnotu faktu. S tímhle se budeme setkávat každý den. Každý den budeme narážet na tyhle informace. A nikdo, a to se budu trochu opakovat, ale považuji to za velmi důležité, ale nikdo nám nedá zadarmo žádný návod, jak se s tím jednoduše vyrovnat. Jak se vyrovnat s tím, co nám nabízí ta nepřehledná paleta, obrovská paleta sociálních sítí, médií, kolektivů, ve kterých se pohybujeme a další. Jediná šance, opravdu šance, je se tím zabývat, rozebírat to a hledat tu pravdu. My ji často nemusíme najít. Já často ne, ale v okamžiku, kdy píšu článek a narazím na nějakou spornou záležitost, kdy se nedokážu dobrat, jak to ve skutečnosti je, ale musím ji v tom článku zmínit, tak přiznám, že to nevím. A to bychom si měli přiznat každý z nás, pokud něčemu nerozumíme, že tomu nerozumíme. Snažit se jít dál, pokud je to důležité pro náš život, pokud není, tak se tím nezabývat. Ale žijeme ve světě, kdy se nás snaží nějakým způsobem získat politici, kdy se nás snaží nějakým způsobem získat, řekněme, velmoci. V poslední době je to zejména Rusko. To je prokazatelné, ale myslím si, že o tom bude mluvit pan plukovník Zelinka, takže mu teď nepolezu do zelí.
Já jako no... Pardon, říkal jsem, že bych měl být vtipný, a tak jsem tohle jsem úmyslu neměl. Jako novinář, když píšu článek, tak 80% času při přípravě toho článku věnuju rešerši. Věnuju zvědavě tomu, co o tom problému, který píšu, a je to, může to být cokoliv, může to být jméno nového vrchního státního zástupce v Olomouci, může to být informace o nějakých špionech, protože jsem investigativist, tak se ní zabývám, o nějakých ruských špionech v Česku, může to být cokoliv. Jako, tak si vždycky dělám kontextový zprávy, nakolik ta informace, která ke mně přišla, je vůbec pravděpodobná, nakolik je možná. A nikdy se nespokojím s tím, že si řeknu, no, ta pravda může být taková nebo taková, to nemá smysl se tímhle zabývat. Jenom přiznám kapitulaci, že v ten okamžik nejsem schopný něco objevit. Ale vždycky pečlivě přečtu minimálně 30-40 informací o tom, abych toho konkrétního člověka, o kterém chci psát, ze kterým chci chtěl rozhovor, aby ho poznal, abych pochopil způsob jeho myšlení. Pokud je to informace, která jim je nabízena jako investigativci, že třeba někdo může být v tomhle městě korupčník a mohl zmanipulovat tuto zakázku, tak si první musím najít samozřejmě informace, jestli to město existuje, jestli vůbec nějaká zakázka byla vypsaná, jestli ji vypsalo město, jak mi to říká, a najít si kontext i toho člověka, který mi tu informaci řekl, abych zjistil, jestli mi to říká se záměrem zlikvidovat někoho v tom městě, přijít o zakázku, zatáhnout mě do svých vlastních her. A tohle je to moje práce, jsem za to placený, vy to dělat úplně nemusíte, ale je to princip objevování toho faktu. Než vůbec přikročím k první otázce, tak musím pochopit, co se děje. Jednou jsem opravdu velmi úmorně studoval asi 5 dnů věci, které se týkají různých, teda ne různých, a v Česku máme dvě, českých rafinerií. Protože jsem tehdy připravoval článek o Andreji Babišovi, který tehdy jako ministr financí měl a zároveň velký podnikatel, měl docela zájem vstoupit do něj, nebudu to popisat dlouho, měl docela zájem vstoupit do jedné společnosti státní svou soukromou firmou, která byla klíčová. K tomu, abych vůbec Andreji Babišovi položil jedinou otázku, tak jsem se musel opravdu týden učit o vztazích, v rafineriích, o tom, kdo je vlastníkem, o tom, jestli vůbec tady tohle může být pravdivý. Musel jsem se setkat s lidmi, kteří mi to vysvětlili. Než jsem tu první otázku položil, my bychom se v těch problémech, a často je to daleko jednodušší, než pátrat po možné korupci, možné korupci ministra financí. Často je to jednodušší, často je to, ty informace jsou jen velmi, velmi málo komplikované, jsou příliš komplikované. To znamená, že se to naučíme. Já si třeba vzpomínám, jak mám vnoučata, tak řekneme, o něčem se bavíme a nevíme to, a oni jsou daleko rychlejší než já. Plus minus kolem 10 let mají a jsou daleko rychlejší než já a okamžitě si vyťukají tu informaci, oni si nejsme jistí, jestli takový je, jestli teda, já nevím, mistrovství světa ve fotbale, mu říkám, když prostě Messi vyhrál tady tohle a vrůk mi řekl, to není úplně pravda a já řeknu, ale je a on okamžitě si vyťuká a skrze internet si najdeme, jestli v tom našem rozhovoru kdo se mýlí nebo nemýlí. A já jsem rád, že mi potomci tady tohle používají prakticky automaticky, protože třeba u lidí, řekněme 40+, nacházím často tendenci, že mají potřebu tu spornou informaci, kterou si nejsou jistí, rozebírat ze svých vlastních pohledů, rozebírat ze svých vlastních preferencí. Jakoby se báli podívat na ty sítě, jakoby se báli vyhledat to, co je platné. Já si myslím, že já tady můžu asi docela dlouho mluvit o tom, jakým způsobem
si ověřuju informace, jakým způsobem si ověřuju informace při mé hodně dobrodružné práci, kdy opravdu píšu o korupci, nebo jak jsem říkal, o špionech, o nějakých mezinárodních konfliktech, kdy získávám informace z tajných zdrojů, tedy ze zdrojů, které já znám, kterým já musím důvěřovat a jak tady tohle funguje, ale to už je trošku jiný svět. Já si opravdu myslím a to opakuju z začátku. Dezinformace, ať jsou zveřejňovány záměrně, jako živé, ať jsou zveřejňovány s jakýmkoliv úmyslem, tak jsou úspěšné jenom v okamžiku, kdy jsme jim otevření, kdy k ním nepřistupujeme kriticky. Kdy se nám prostě tak nějak líbí, tak je přijmeme. Kdy máme pocit, že to do toho našeho světa, tady tohle vyjádření o tomhle politikovi, nebo o tomhle zboží, nebo o čímkoliv, že tak nějak sedí, tak to nebudeme kontrolovat, protože se nám to líbí. A tohle bylo vlastně smyslem tady toho, co říkám, vám sdělit, že opravdu nikdo vám nedodá nějaký dokonalý servis v tom, jak se vyznat ve zprávách. Všechny tyhle věci budou jen pomůcky, budou jenom nástroje. I dokonce umělá inteligence bude jenom nástrojem ve vaší vlastní orientaci, ve vaší vlastní zaujatosti, ve vaší vstřícnosti vůči tomu, co k vám přichází za informace. No já vždycky, když jsem tady na těchto debatách, tak dávám dřív než teď prostor otázkám, protože já nemám rád přednášky, kterou jsem teď držel, ale rád odpovídám na dotazy na to téma lidi z auditoria, pokud je to zajímá, protože taky můžu odpovědět. Takže já vás poprosím, jestli máte někdo zájem se na cokoliv zeptat, tak se zeptejte. Jestli ne, tak já si určitě položím, mám to připravený sám jsem si připravil na sebe otázky, takže bych to mohl vyřešit. To bych řekl, že už je právě úroveň profesionála novináře, kdy si připravuje otázky sám na sebe. Já vás, než vás pustím ke slovu, tak poprosím o potlesk pro Jaroslava Spurného za jeho úvodní část. Ale první se dovolím, pane Spurný, hned já. Jsme na učitelské konferenci a ve chvíli, kdy budou učitelé a učitelky chtít mluvit s dětmi o dezinformacích, o důvěryhodných zdrojích, tak se přece jenom na tu otázku, kterou vy jste tam naznačovala, pak jste se jí sám vyhnul, tedy která ta média vlastně mají být důvěryhodná podle vás a která ne, tak ta moje otázka teď nezní, která to jsou, ale jestli skutečně s žáky a s žákyněmi se bavit o těch konkrétních, se kterými se potkávají. Tak samozřejmě vy pokládáte tu otázku, jako by se dezinformace týkaly jenom, řekněme, společenského života, politického života a jako by se týkaly jenom médií. Já mývám velmi často debaty na školách s žáky druhého stupně základních škol a hodně na středních školách. A ty otázky padají, ale moje zkušenost je, že ti žáci ani tak nutně nepotřebují, já vám na otázku odpovím, ale ani nutně se nepotřebují zjistit, která média, spíš ti přemýšlivější, ano, která média jsou důvěryhodnější, nebo který ty médii je důvěryhodnější a který je méně důvěryhodný, ale oni mají nějaké osobní životy. Oni hodně žijí na sítích, to znamená, že já se s nima bavím hodně o těchto věcech. Případně přejdu často na reklamu, poněvadž děti mají často zájem o různé zboží, řekneme, které se týká informatiky nebo které se týká hudby a technologií, které poslouchají a tak dál. Ale vrátím se k těm médiím. Já jim vždycky říkám, aby četli média, která se hrdě hlásí ke svému jménu, které mají historii. Vždycky jim říkám, a to teď nebude žádná reklama nikomu, aby důvěřovali veřejně právním médiím. Česká televize a Český rozhlas můžou být, řekněme, můžou mít obroušený trochu hrany, protože se snaží být, řekněme, snaží se dohrát vyrovnání na všechny strany, ale jsou to média, která jsou důvěryhodná. Všechna média, která se hrdě hlásí ke své vlastní historii, ke svému jménu, ke svým vlastním
redaktorům a redaktoři se hlásí velmi hrdě ke svým vlastním článkům a jsou ochotní z kůži na trh, tak těmhle by měli důvěřovat. A pokud skutečně hledají médium, kterému věří, tak ať s ním začnou komunikovat. A si tam najdou někoho, kdo jim je sympatický a zkusí je oslovit. Pokud jim dotyčný neodpoví, tak už bych to bral hodně to médium s rezervou. U nás třeba v redakci v Respektu máme zkušenost a je to vlastně praxe, je to velmi milá praxe, že všem těhle lidem, a často jsou to i děti do těch 18 let, že jim odpovídáme a komunikujeme s nima a považujeme to za důležitou věc pro obě strany. Moc děkuju. Dávám prostor. Tamhle vidím dotaz. Zatím vidím tázajícího, dotaz nevidím samozřejmě. Ten uslyšíme. Dobrý den, nevím, jestli mě slyšíte. Ano? Tak, dobrý den, jmenuje... Já vás špatně slyším, budete mi to muset... Já budu překládat, ano. Dotaz, ano. A tak nemám ji radši blíž? Povídejte, já to přeložím, když to... Dobrý den, jmenuje Petr Caloň a já jsem se chtěl zeptat na váš názor na agregátní zpravodajství, které se šíří zejména na ex-Twitteru. Zejména mě zajímá váš názor na agregátní zpravodajství Vyšehrad 24, které má opravdu miliony, nebo 750 000 sledujících a opravdu miliony interakcí dost často. A řekl bych, že i dost často to sledují řada novinářů a mám pocit, že i já sám se tomu jako neubráním tomu, že ty příspěvky od nich přebírám, dost často je sleduji nebo je přesdílím. Tak zjednoduším agregát. Vyšegrád 24 a váš názor na něj. Vyšegrád 24? Ano. Aha, tak tomu dotazu nerozumím, nevím přesně, o co jde. Opravdu nevím, to se omlouvám, jestli jsem teď jako novinář zklamal a selhal, opravdu nerozumím dotazu. Já jsem se snažil poslouchat tu otázku, ale tam jsou výpadky, takže... Dobrý, a teď mě slyšíte lépe? Ano, teď vás slyším. Tak mě jmenuje Petr Caloň, já jsem se chtěl zeptat na ex-Twitteru. Je velmi populární v současné době agregátní zprávy, typu Vyšegrád 24, který opravdu sdílí řadu videí, jak z Ukrajiny, v začátku nyní vlastně Izrael, a má opravdu obrovské množství sledujících, dokonce i z řad novinářů. A zajímá mě váš názor, protože tam se tvrdí, že tam ta struktura není úplně průhledná a jedná se totiž jenom o agregát zpráv. Přesto těch interakcí v světě jsou tam statisíce je a opravdu statisíce sledující. Já si myslím, já jsem tady o tohle jenom zakopl. Za prvý Twitter příliš nesledují, byť jako pro média je přítomnost na sociálních sítích velmi důležitá. Já jsem trošku skeptický, a není to kvůli mému věku, tady k tomuhle zpravodajství na sítích. I k tomuhle zpravodajství k Twitteru. Neříkám, že mu nedůvěřuji a neříkám, že není pravdivé. Ono je velmi dynamické, velmi zajímavé a vlastně je vedeno, ale tak je vedena řada zpravodajství na sociálních sítích, dokonce i seriózních zpravodajství na sociálních sítích, je vedeno s jistým zamířením. Jako tenhle druh zpravodajství, tenhle druh způsobu práce jde přesně naproti tomu, o čem jsem mluvil. Vaší zaujatosti, vaší touhy přijímat ty zprávy nějakým způsobem a z toho to vybírat. Takže já vlastně tímto nechci kritizovat, tímto nechci zpochybňovat, jenom prostě pokud, a je to stejné jako u běžných médií, je to stejné jako kdekoliv jinde, pokud jakoukoliv zprávu přijmu a pokud s ní chci být a pokud ji chci šířit dál a pokud s ní chci používat třeba při výchově potomku, dětí, ve škole a tak dál, tak bych si zase ověřil. Ale já jsem jinak jako otevřený tomuhle dynamickému světu, ale opatrnost je na místě. Díky, jenom sociální sítě má ještě ten zvláštní kontext v tom, že vlastně sledují, co obvykle vysledujete a pak už vám jako nabízí vlastně primárně to, co jste sledovali předtím. Takže tam vystoupit z toho začarovaného kruhu je ještě trošku větší problém, než vlastně v reálném životě. Vás poprosím sem, ano, pojďte sem na výsluní, aby vás totiž slyšeli. Možná dotaz spolknu. No ano, kamera je...
No, vidím vás, už vás vidím. Teda chtěl jsem tak, výborně. Dobrý den, pane Spurný, Jan Peška z Národního pedagogického institutu. Já po desetiletí vnímám ono pravidlo tří zdrojů ve chvíli, kdy si chcete ověřit informace, nebo chceme ověřit informace. Nicméně, je vůbec dnes reálné, a teď nemyslím jenom pro mě, pro nás, ale i pro novináře v tom jako prosíťovaném nebo přesíťovaném světě se dopátrat ke třem nějakým nezávislým zdrojům? Já mám totiž pocit, že většinou jako o krok, o dva a někde tam to končí a že vůbec neudržím tu linku až k tomu případu. Jo, jestli to už dneska není jenom nějaká jako prázdná floskule, poučka, která se opakuje, ale kterou už nejde vlastně naplnit. Děkuju. Samozřejmě tak ono, ty tři zdroje se dneska dá brát jenom jako orientační číslo, to opravdu jako je, tak to nefunguje. Zase, my pokud se dostaneme k nějaké informaci a chceme si ji ověřit, tak někdy nám stačí dva velké důvěrné zdroje, někdy je ten přístup velmi, velmi, velmi jednoduchý. Ale někdy, abychom tu informaci pochopili, protože je komplikovaná, protože už nepopisuje jeden jediný jev, jednu jedinou bytí, řekněme, v nějaké čtvrthodině, ale něco v nějakém kontextu, tak těch zdrojů potom potřebujeme k pochopení ty informace a k odhalení její pravdivosti. A teď mluvím faktické pravdivosti, těch zdrojů podstatně víc. Je to podstatně větší práce. Někdy já se dokážu, někdy si ověřu informaci, tak někdy si dokážu doklikat k ověření těch faktů za minutu. A někdy mi to trvá opravdu hodinu, než se k tomu dostanu. Záleží na tom, co jde nebo nejde. Já dokonce jako novinář přiznávám, že jsou informace, které si nemůžu ověřit u tří zdrojů, že pracuji s informace, které pochází, řekněme, z klasifikace utajovaných informací a tam je velmi těžké najít tři zdroje, kteří by s váma mluvili. To znamená, že tam jde o důvěru, nikoliv o zaujatost, ale o důvěru, zkušenost a tak dále. Celá ta práce s informacemi je opravdu o tom, jak jste vy nastavení, jakou máte důvěru v ten systém a nakolik dokážete mít od toho odstup. To je opravdu velmi, velmi podstatné. Jo, kolega jsem původně nechtěl a teď... Teď to tak nemůžu utrhnout. Ne, já vám děkuju. Možná jako příklad z tohoto z poslední doby, konflikt Izrael-Palestína, je to pár dnů, co vlastně šly informace všemi médii, napříč všemi médii o tom, co dělá Izrael v reakci teda na útoky Hamasu v Palestině. A člověk by řekl, že měl spoustu zdrojů. Já bych čekal, že i novináři měli spoustu zdrojů, ale nakonec vlastně po pár, nevím, hodinách nebo dnech, tak vyplynulo, že vlastně jediným zdrojem je Hamas. Jo? Jestli tohle to není častý případ a i s ohledem na to, že informace je informací jedině tehdy, když je vystřelena rychle, to znamená, není mnoho času na to někde něco ověřovat, tak jestli opravdu těch více zdrojů často není jenom iluze. Ale možná už to jenom řečnická otázka, já vám děkuju. Vrátím kameru do původní podoby. Děkuju. Poprosím vás o krátkou reakci. Teď jsme mluvili oba, takže teď nevím, jestli byl jo, jenom jsem vás prosil o krátkou reakci. Velmi krátká reakce. Ano, někdy je to iluze, samozřejmě pokud je o informace z války, ať je to na Ukrajině, v Izraeli nebo kdekoliv jinde, tak ty informace je nutný vždycky brát s rezervou. Ani jedna ze stran neprozradí svoje strategie a v dotazu bylo správné podotknutí, že často je to informace z jednoho zdroje, kterou přebere víc zdrojů v různých modifikacích a pak to vypadá, že zdrojů máme víc. Ne, někdy opravdu je to jeden zdroj a potom je nutný brát tu informaci opravdu s odstupem.